Jestli máte rádi pořádná auta, která nehyzdí elektrifikace, tak jste tady na správné adrese. AMGčko totiž vytunilo nové GTčko směrem k daleko lepším hrádkám na okruhu. A tohle na vás právě teď čeká. Tak se posaďte a pořádně to sledujte. Samotné GTčko vám od základu představovat nemusím, protože se ve své druhé generaci ukázalo na našem trhu už před rokem. Já tady mám ale teď nejostřejší variantu Pro, která dostala mnohá vylepšení, aby to auto ještě lépe fungovalo na závodních okruzích. Jako například tady v Ascari, což je absolutně boží okruh a já si ji tady za chviličku vyzkouším. Každopádně ty změny se týkají motoru, optimalizace chlazení a také aerodynamiky. Tady pod tou dlouhou kapotou je pořád 4-litrový přeplňovaný 8válec, který je vlastně podobný jako v základní 63. Akorát má tady navíc 27 koní a 50 Nm točivého momentu. Dosáhlo se toho úpravou řídící jednotky a výsledné hodnoty jsou 612 koní a 850 Nm. A pozor, ten točivý moment je k dispozici od 2350 otáček až do 5000 otáček. Ta křivka je neskutečně plochá a jsem zvědav, jak to auto v reálu tady na okruhu bude zrychlovat. Jinak o té dynamice hovoří samotná čísla, protože z 0 na 200 tohle auto dosprintuje za 10,9 sekundy a maximálně jede 317 km/h. Jelikož bude AMG GT63 Pro trávit více času na okruzích, tak inženýři výrazným způsobem posilnili chlazení a ještě pracovali s aerodynamikou ze spodu vozu. Vy se můžete podívat, že tady máte speciální kanály, které vedou vzduch k brzdám, ale zároveň jsou tady další flosny, které mají za úkol snížit vztlak a zvýšit přítlak. Tady vepředu je taková obrovská karbonová lišta, která se vysouvá dopředu, to už měla předchozí generace a i tenhle systém zajišťuje to, že to auto má vepředu nižší vztlak, tím pádem i lepší přítlak. Jsou tady přidané chladiče po stranách nárazníků a ty mají za úkol chladit také diferenciály. Ty jsou 3, jeden vzadu, jeden uprostřed, jeden vepředu a vlastně ten vzduch tam protýká tím autem tak, aby ochladil ty diferenciále a ty chladiče, proto aby to auto vydrželo na tom okruhu maximální zátěž. A já rovnou budu pokračovat brzdama, protože Pročko má karbon keramické brzdy standardně a jsou to vlastně největší brzdy, co kdy Mercedes AMG měl na svém autě, mají tady průměr 420 mm, k tomu tady jsou 6pístkové třmeny, takže opravdu velké kotouče, ale nejsou stejné jako na klasické 63. Tady je upraveno vnitřní drážkování, aby vlastně ty brzdy vydržely to velké zatížení na tom okruhu a tím, že se do nich přivádí i více vzduchu, tak je potřeba, aby ten vzduch se také lépe z té brzdy odváděl. Takže to je zásadní změna, co se týká srovnání klasické 63 a toho Pročka. Takže ty brzdy by měly vydržet zatížení na okruhu, byť tady pořád mluví o tom, že tentokrát dělali GTčko tak, aby bylo více využitelné na každý den a nebylo to jenom takovéto extrémní auto, kterého se lidi bojí. To byla ta zásadní věc k tomu konceptu, to znamená větší využitelnost, ale to Pročko vlastně je tady proto, aby to skvěle jelo, aby to dobře fungovalo, aby si člověk užil i na tom okruhu a přitom to mohl používat ještě lépe každodenně. Takže v tomhle směru je vlastně GT63 Pro takhle připravené. My tady jedeme první kola na Ascari, ten okruh je absolutně brutální a tady si opravdu vyzkoušíme to auto do úplného maxima. Já mám to štěstí, že přede mnou v tom autě jede Bernd Schneider, takže mám toho nejlepšího učitele, kterýho můžu mít. A začali jsme samozřejmě v tom režimu race, nebo chcete-li track. Mám zapnutý i ten zvuk, který tady u toho je docela extrémní a tady v té první části jsem se chtěl zaměřit na ten motor a můžu vám říct, že to teda opravdu odjíždí neskutečným způsobem. Ježiš, to je zlobivý na ten zvuk. No, je vidět, že Bernd to tady má rozjetý. Tentokrát jedeme i vlastně celou tu trať až dozadu. Ty, ale to je masakr. A ten motor, co je na něm opravdu znát, tak to je ta plynula z toho nástupu, to nastoupí šíleným způsobem. Já tady nestíhám ani koukat na tachometr, protože to je masakr. Wow, kurva. Tady je taková rychlá zatáčka. Měli jsme tam 180, no, Bernd to fakt nešetří do prčic. To je strašný. No, já jsem mu říkal, ať zrychluje tak nějak postupně, ale ten se s tím vůbec nesere teda. Navíc máme takový napůl oslizlý počasí, takže to není úplně to nejlepší, co bych já potřeboval, ale ten motor je úžasný, jak krásně nastupuje a jak to plynule táhne, ale furt. Trošičku lehčí předek mi přijde, ale ten motor to jede, to je konstantní rychlost, kterou to má, to je šílený. Ty vole, to je šílený tah, který to auto má. No, ale kdykoliv. Já vidím, jak tady funguje i ta přední aerodynamika. Ty vole. No, dává mi to docela zabrat, on ten okruh je tady strašně těžký. Designové změny jsou minimální a víceméně se týkají těch věcí, o kterých už jsem mluvil, tedy chlazení, aerodynamika. Vy tady můžete vidět trošku jinak tvarované nárazníky. Jsou tady speciální takové karbonové klapky, skrze které prochází ten vzduch. Důležitá je tahleta lišta pod tím nárazníkem, která se tady zvedá až do toho blatníku. Ta má za úkol zase zvýšit přítlak, zároveň i rozbít ty turbulence kolem kol a celkově ten předek je hodně otevřený, aby se do toho motoru a k těm chladičům dostalo maximum toho vzduchu. Musím říct, že se mi to velmi líbí. To auto má standardně už karbon paket, takže všechny tyhle ty drobnosti jsou vyvedené právě v tom karbonu. Kromě toho to jsou ještě zrcátka a zadní křídlo. Můžeme se podívat tady nový design pevných kovaných kol. Můžete je mít v téhle speciální barvě, ta je jenom právě pro pročko, pak může být ještě černá, zlatá. No a když se posuneme dál, tak tady vzadu můžeme vidět pevné karbonové křídlo, které má právě jenom pročko. No a to zvyšuje přítlak na zadní nápravě o 15 kg při rychlosti 300 km v hodině. No a vzadu tady je samozřejmě výraznější difuzor, 4 koncovky, zase všechno vlastně v karbonu. Teda funguje, to funguje! A ten motor letí strašně teda. Tady se mi blbě trefujou ty rychlé zatáčky, ale to je masakr teda. Ty vole, ten nástup tady z té trojky, to je úplně brutal, hele, klopenka, ty vole, to drží, tak to je dobrý uzemňovač. Ty vole, teď už mi to jelo s kluzem všema čtyřma. Motor, ale i ta převodovka nádherně to řadí. rychlý. Dělá to neskutečný zvuky teda. 174 se teď jsem to zatáčel. Ty vole, to je strašná věc. Tady jedem úplně naplno, 234, ty vole. To auto je obratný v těch rychlejch zatáčkách. Tady má ty esíčka, šup, hop. Ty vole, normálně to zvládá, krásně. Jdu na brzdy, na ty se můžu opřít, šup, hele, a hned, když to stáčí dovnitř, pak to hned přijde do toho, že ten zadek tlačí. Jako nádherná kombinace. Opravdu jim to funguje, ale neutrální. Teď trošičku lehce před předek, už moc rychle, ale nehrne se to přes ty přední kola, jenom cítím, že už to lehoulince by chtělo. Tyjo, teď to prásklo, to tedy dělá zvukové věci, přijde mi to lehce přikrášlený, ale jako je to dobrý. Takový zajímavý koncept, kdy ten předek po uvolnění toho plynu krásně zatočí a při přidání plynu zase ten zadek to nádherně vystrčí ven. Ty vole, už jedeme dobrou kládu, ty vole. Ale on teda není normální moc. Máte poprvé možnost, že máte auto k dispozici na 5 eskách, anebo bez příplatku si můžete objednat, že chcete ty Cup 2R, a to my tady máme na tom kluským povrchu. Ty vole, to je masakr. Jo, tak ještě, že jedem v tom ESC sportu, protože já už bych tady minimálně asi 3krát vyběhnul někam ven, ty vole. Protože držet se za Berndem není prostě normální. Na to člověk musí být trošku jinak jako osazený. Teď se to tady v té táhlé zatáčce lehce hrnulo, ale dobrý je, že to auto je třeba lehčí, než je to C-čko s tím 4válcem, jo. To je lehce, to líže 1900 kg, ta hmotnost tolik tady není znát, jenom jediný té táhlé zatáčce. Ale ta obratnost toho auta je fascinující. Nádherně to funguje. Mně by se asi možná líbil ten těžší předek, v tom volantu mně přijde v určitých momentech, jenom v takových těch rychlejch zatáčkách, že je ten předek takový lehčí, že by to zvládlo ještě víc přítlaku na tom předku. Ale to jsou tady jenom snad 2 zatáčky, jinak to je za mě masakr, jak to auto dokáže být, ale efektivní, ale brutálně rychlý. Krásně se s tím dá pracovat a moc hezky to funguje. Vlastně si to člověk moduluje, protože má tu zpětnou vazbu, tak brutálně cítí, co ta 4kolka a celý to auto dělá v tom nájezdu do té zatáčky, a dokáže s tím vlastně hezky pracovat. Může si lehce přibržďovat tou brzdou, aby to ještě víc zatočil, a pak na tom plynu, co to dělá, je prostě fantazie. Za mě jako neskutečný, co to auto umí a jak funguje. Úžasný.